vinohradí, vinohradí, dobré vínko dáváte. A kdo za ho jednu napije? Letošní, v pořadí již pátý ročník Květiny ve společnosti, jsme zvolili spolu s našimi partnery jako charitativní. Uskutečnil se opět v překrásném prostředí přednáškového sálu Národního domu v Prostějově. Nechyběla nádherná květinová aranžmá, kytice i přízdoby k šatům z dílny našeho zahradnického centra Marciánová, a to vše tradičně spojené s kadeřnickým uměním studia IN Hanky Puklové. Záštitu nad celou akcí převzal inženýr Radim Fiala, poslanec Poslanecké sněmovny České republiky. Mediálními partnery bylo Rádio Haná a týdeník Prostějovska. Komponovaný program byl rozdělen na dva večery. První večer byl tematicky nazvaný Cesta za vínem a druhý Květinová elegance. Oba večery byly složeny z módních přehlídek, baletu, mluveného slova a byly inspirovány vinařským krajem kolem Velkých Pavlovic, oblastí nazvané Modré hory. Hlavní úlohu obou večerů zde hrají květinové doplňky našeho zahradnického centra, inženýrky Anny Marciánové, spolu s vínem ze šlechtitelské stanice vinařské z Velkých Pavlovic. Nezapomnělo se ani na módní přehlídky společenských šatů, tentokrát z olomouckého svatebního studia Ariana a módního butiku Soho. Jako hosté vystoupil fotograf Vladimír Brunton a střední škola Art Econ Prostějov. Dalším hostem večera byl profesor dr. Vladimír Mihál, kandidát věd, přednosta dětské kliniky Fakultní nemocnice Olomouc. V průběhu večera převzal od zahradnického centra Marciánová a hlavních partnerů akce šlechtitelské stanice vinařské Velké Pavlovice a studia IN Hanky Puklové šek v hodnotě 41 560 korun ve prospěch Sdružení Šance, jehož hlavním posláním je humanizovat náročnou protinádorovou léčbu dětí a usnadňovat jejich návrat do běžného života. Příjemný dobrý večer. Květina ve společnosti 2014, už po páté vás tady v Prostějově srdečně vítám. Přeju hezký podvečer, jsem rád, že jste přišli v tak hojném počtu. Dámy a pánové, tak poprosíme o start oficiální dnešního večera, který obstará Radovan Varga. Ano, my ustoupíme, je to přece jenom šumivé víno, já ještě si dovolím poustoupit. Nevím, jestli je to úplně dobře s tím rozmachem. Takže, zvaná Sabráš a na první pokus. Rozléváme první dávku, pro nás trošku na kuráž, aby ten dnešní večer dopadl dobře. A s přípitkem a přáním hezkého a sympatického večera teď to vinčujeme i vám. Takže dámy a pánové, na zdraví, dobrý večer.
questa città con la notte che va come un'auto a fari spenti nella nebbia. Bevo un altro caffè mentre penso al perché ogni cosa è come acqua nella sabbia. Io non lo so se va bene come va, io non lo so. Trovo assurdo che tu, senza ragionarci su, hai buttato questi anni in un momento. Provo a raccogliere i miei pezzi, sì, non so più il cuore mio dov'è. Forse è rimasto insieme a tutto quello che ti sei portata via con te. Forever, I would hold my head up high. 'Cause I
my friends are over there. Všechny, aby přišli za námi. Takže Anička, Josef, Vlačka.